Já vás zdravím, přátelé z Ukrajiny. Tohle video chci věnovat v podstatě dvou lidem a tím jedním je Jan Semper. Budu ti tykat. Přijeď sem. Zvedni ten svůj zadek a přijeď sem. Přijeď se podívat, jak to tady vypadá. A přestaň psát ty nesmysly o lidech, kteří přináší ten svůj zážitek, to své svědectví z Ukrajiny. Přestaň psát o těchto lidech, že jsou dezinformátoři jen proto, že se ti nelíbí to, co oni říkají. Protože se ti nelíbí pravda. Ty nesleduješ pravdu, tebe nezajímá pravda, tebe zajímá ten tvůj zmatený pohled na svět a kdo do něj nepasuje s tím, co prožil, s tím, co viděl, tak to označíš za dezinformátora. Zvedni ten svůj zadek a přijeď sem. Ukrajina potřebuje každého člověka a můžu tě ubezpečit, že tě vezmou. Vezmou tě, můžeš jít do první linie a můžeš bojovat za Ukrajinu, kterou tak hájíš. A pak ti možná dojde, jak velký idiot si byl. Druhý člověk, na kterého bych se chtěl obrátit, je europoslanec Zdechovský, který má tu fetiš neustále se fotit v uniformě, poukazovat na to, že je součástí aktivních záloh, neustále mluvit o tom, jak je potřeba Ukrajině dát úplně všechno, ale on sám neudělá vůbec nic. Takže pane Zdechovský, pane europoslanče Zdechovský, zvedněte také ten svůj zadek a přijďte sem na Ukrajinu. Vemte si uniformu, můžu vás ubezpečit, že naše 95-ky jsou ty nejlepší maskáče, které tady můžete mít. Ty už máte. Zbalte se a přijďte sem. A pak se pojďme bavit o tom, jestli Ukrajině něco dávat máme nebo ne. A můžete mi ukázat zde na Ukrajině, zde na frontě, kde jsou ty 100 miliardy peněz, které na Ukrajinu tečou? Kde jsou ty zbraně? Kde je cokoliv? Já jsem to tady prostě neviděl. Jsem tu zpět po několika měsících a za tu dobu jsem přitekly stovky miliard peněz. Korun, eur, dolarů. Vůbec nic se nezměnilo. Vůbec nic se nezměnilo. Ti lidé tady fasují ty samé zbraně, ti lidé, což je třeba paradoxní, nedostanou ani sumky. Oni tady se fasuje jeden samopál, AK-čko 74, dostanete 4 zásobníky a nedostanete ani sumky. Kde jsou ty miliardy? Přejďte sem, vemte svou Sempra, chyťte se za ruce. Já mám tady klidně dohodnu možnost zapojit se do obrany Ukrajiny. To je to nejmenší, berou každého, protože ty lidi tady prostě nejsou, ty lidi prostě nemají. A můžete mi společně najít a ukázat ty miliardy. Ano, nějaká technika tu je vzadu, těžké dělostřelectvo, ano. Ale nic, co by se promítlo do toho klasického přímého boje, tady prostě není. To vám garantuju, prostě nic jsem tady neviděl. Tady se jezdí furt v té staré sovětské technice, Ukrajinci mají furt ty staré sovětské tanky, fasují se tu staré sovětské zbraně, prostě nic, vůbec nic tady prostě není. Samozřejmě je to můj subjektivní názor, samozřejmě nejsem přítomen na celé frontě, ale mohu vás ubezpečit, že tu jsem podruhé a podruhé tu není vůbec nic, vůbec nic. A to je přesně ten důvod, proč jsem proti bezmezné pomoci Ukrajině na státní úrovni. Ať každý občan, stejně jako já, pomůže Ukrajině, pokud má ten pocit, ale stát tady vyhazuje peníze oknem. Ale třeba se pletu. A pojďte mi to dokázat. Přijďte sem a dokažte mi to. Můžeme klidně všichni tři. Já se vrátím a všichni tři můžeme jet společně na Ukrajinu a můžeme hledat ty miliardy. Kde jsou? Na východě ne. Jestli jsou v Kyjevě, v Lvově, nebo ve městech, nebo celkově na západě, kde se nebojuje. Je to možný. Viděl jsem tam hodně moderního vybavení, to se přiznám. Ale tam, kde se bojuje, není vůbec nic. Vůbec nic. Takže přestaňte lidem lhát a přestaňte lidi nutit do toho, aby se uskromňovali, aby žili horší životy v České republice, protože přeci Ukrajina to pomůže. Nebo Ukrajině to pomůže. To jsou keci. Obyčejný keci. Ty věci tady prostě nejsou. Chcete posílat peníze Ukrajině? Já s tím nemám problém. Posílejte ale zbraně. A udělejte komisi. Udělejte komisi nebo
cokoliv na Ukrajině, která bude dohlížet na to, kam ty naše věci půjdou, kam ty naše peníze půjdou na tu obranu. Já bych to rád viděl. Já jako občan České republiky bych to rád viděl. A myslím si, že nejsem sám. Takže ano, Ukrajině je potřeba pomoci, proto jsem opět tady, protože Ukrajina je oběť, ruský agresor. Jsem tu já sám za sebe a nikdy by mě nenapadlo nutit kohokoliv, kdo sem jít nechce, aby sem šel. Vy dva jste výjimka, Zdechovský Cempers, protože vy kádrujete lidi, vy chcete rozhazovat 100 miliardy v českých penězích na pomoc Ukrajině, sami sedíte doma na prdeli, neuděláte vůbec nic, jste chytří, až to hezké není, a neuděláte nic, vůbec nic. Kádrujete lidi, označujete za dezinformátory, nejradši byste prodali Pražský hrad, abyste mohli všechny peníze poslat na Ukrajinu, ale sami nehnete prstem. Takže znova pokud vy dva, Cempers, Zdechovský, připravte se, zbalte se, sejdeme si klidně, já jsem s váma znova klidně pojedu, nebo přejďte sem a nějak to dáme dohromady, ale pochybuju, že to uděláte, protože na to nemáte. A zajímalo by mě, jestli byste potom změnili názor, když byste viděli tu realitu na západě, tu realitu na východě. Západ, východ Ukrajiny, dvě rozdílné země. Východ na kaši, západ v pohodě. Dokonce ani Ukrajinci na západě to nevnímají nějak tragicky. Ale to byste se museli přijet, museli byste tady nějaký čas být a poznat to. Za mě jste ubožáci. A to říkám na rovinu, to říkám tady v první linii, ubožáci. Ale můžete mě přesvědčit do opaku. Takže ještě jednou, Cempers Zdechovský, přijďte na Ukrajinu, přijďte se k obraně Ukrajiny, pojďte sem bojovat, pojďte bojovat za to, co vy říkáte, že věříte. A je to v podstatě apel na všechny ty vlaječkáře, kteří mě tepají, když já si dovolím nebýt přehnaně pozitivní vůči Ukrajině. Já na rozdíl od vás tu jsem, já na rozdíl od vás Ukrajině pomáhám, jak můžu. A přesto jsem k ní kritický, protože ta korupce tu je. Ty prvky nacismu tady jsou, byť nejsou tak extrémní, jak tvrdí Rusové, to je propaganda, ale prostě jsou tu. A já nezačnu tvrdit, že nejsou, jenom protože tu jsem. Prostě ty prvky toho neonacismu tady nějakým způsobem jsou. Naštěstí ne státem podporovaný, ale jsou tu. A nezačnu jako česká média, která obrátila o 180% tvrdit, že tady nic takového není a lusknutím prstů po vpádu ruských vojsk to zmizelo. Není to pravda. A těch poznatků nebo toho, co jsem tu opět zažil, toho je mraky a nechci vás tím teď zatěžovat, protože o tom tenhle vstup nemá být. Takže ještě jednou, Cempers Zdechovský, přejte se sem podívat na tu realitu a ukažte mi ty peníze. A ano, už to opakuju po několikátý, protože mě to fakt zajímá. Ty peníze tu prostě nejsou vidět. Nejsou, nejsou, nejsou a můžete si o tom myslet, co chcete. Nebudu vás dál zdržovat. Teď se to tu trošku uklidnilo. Každopádně za mě je to v tuhle chvíli všechno. Mějte se krásně a nic než národ.